rozumím, že jsi hlavně. Je pravda, že kolikrát... Co? Si ne, já pak půjdu večer. Myslím, že taky nic nedělám, takže mi to jedno. Nemůžeš mluvit o Pepovi, Pepa je v jiném týmu. Nekomentuj, Pepa je v jiném týmu. Jak to? Nechci ti to říkat znova. Nikdo nebude stát. Normálně takhle si je radši. A on si se odpočinul. A já jsem chtěl jít sám. Strašně, tam se to natáčí a budeme mít jako... Budeme, no. To je jako vnitro. Odpořičky s rukama do zádu. To je úplně smysl. Jo, ale budeme v odpočinu. Co je, Paťo? A dobrý? Bolí to? Tak se napij hlavně. Pojď ke mně, pojď sem. No pojď! Ještě Borečák nějakej. Nebo někoho, kdo chytil přihrávku a to zase zase. Odpověřte sám. Je Rusik. Takže my tu chvíli... A pojďte sem ke mně všichni, oranžový. Matýku, kam jdeš? Co děláš? Takhle makaj. Ležet, rychle vyčistíme, dáme si to, že tam udělat jednu chybku, ale... Máš to jak? Pozdě, to nemám. Jdeme na Co? Musíš na ně jinak. Počkej, Fando, pojď. Kopněte někam. Takže kluci, držíme naši hru, jo? To je kopačka. Máme balon, pojďme, vyvole! Soubejme si, pokryjme prostor, uděláme to! Hraj, prostor, hlídejte si to! A jeden! Pěkně leží, dobrý! Nedejte tam! A bebeme tu ten balon! Za ní podpora! Podpora za Vendu!
Klikej! Dupej! Týpu! Podpora! Kluci, chyťte ho! Nemají na nás! Jdeme! A to balón zakrát! Dobrý, Filipe! Jsme všichni zdraví, můžeme bojovat! Pojď do hry! Super! Kluci, držte se u mě! Držte se u mě někdo! Čím a půjdu dělat, jo? Maxik získal balón. Podpora! Hraj! Výborně, Achime. Hezky, pevně! Dobrý. 6. Proč?
Netočte se k soupeři zády nikdy! Z automatu zvíte si to! Souvejte vždycky! Ne, teďka jsem mi vystříhal, musíte hrát poté. Vyndejte ruce z těch kapes, to je neragbistický. Tak si vystříhne chvilku, pojď. Jsou nervózní kluci, jdeme do nich. Nevadí, proučíš, pojď. Lajna! Kluci, pojďte, vykopáváme, jdem. Stop! Stop! Stop!